Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominik Feri. Dominik Feri je mladík, kolik vám je teď? Je mi 20. 20. 20. Já slyšel, není mi 20. Jo, tak to bude za chvilku, no, ale tak jsem ještě mladý docela. No. Hele, 20 jako, nevím. Já se vždycky vysvobodím z těch podzimních depresí, že už stárnu, že už mi není 15, že prostě ta kocovina... Není, no, když mám je 20, tak je 15 nenávratně, jak si v háji. Ta kocovina je vždycky s každým rokem horší. Horší, no. Co kolena dobrý zatím? No, ale měl bych říct, Dominik Feri, i když je mu 20, tak ho týdeník Welt k mýmu úžasu a obdivu označil za evropskou naději v politice. Nebo za jednoho z těch, koho považuje v evropské politice za naději. Tak oni strašně přestřelili tady v tom. To neříkejte vy, čevače. Odnaučte se tuhle českou sebeponižovačku. Já tak jako potěšilo mě to, že jo? No bude, to by český média si to všimne až... jste skákal a pak jdete ven a dělá. Jo. To mě každopádně potěšilo, ale bych nezapomněl, já jsem vám přinesl dárek. Já jsem vám přinesl svoji knížku. To jste hodné, já jsem o ní četl. A pak jsem sobě přinesl ústavu. Sobě? No, tak v dnešní době člověk neví dne ani hodiny, že jo? No, ale vy jste se stal v Teplicích, že jo? Teda je pravda, vy jste byl čtvrtý nebo nějakým místě, on pak někdo odstoupil. Já jsem třetí, odstoupil, přesně tak. A vy jste se... Tam je Kubera v Teplicích, tam je Kubera, přesně tak. Poslední bojovník za cigára vůbec asi v Evropě. To mám radost, vždycky po tom zasedání je to fakt radost dostávat z vlasů a z oblečení. A zase máte všude alibi, že jste byl na městský radě, je to cítit, ne? No, to je pravda. No, ale tak hele, on to dělá docela dobře, že lidi furt volej, ne? Jo, tak myslím si, že to děláme my všichni v Teplicích, no, dobře, že máme. Ale tak jako jeho lidi volej, není o čem mluvit. A pořád pryč. Tam naopak, bez Kubery, Bůh ví, jak to bude. Tam si nikdo cigáro nedá už. No, ale vy jste se dostal, to vám bylo kolik, když jste se dostal do týra? Nebo 18, čerstvě. A přitom jste studoval? Já jsem měl před maturitou a před maturitou vždycky člověk dělá jenom všechno, jenom ne tu maturitu. Znám, když jsem studoval. Je to, no. Takže já jsem dělal do toho tu politiku a teď, když jsem přišel do Prahy, tak furt studuju. No a teďko, vy jste se nějak přestěhovali politicky, že jo? Vy jste za TOP 09 a teď jste, budete na kandidáce v Praze? Budu kandidovat do sněmovny v Praze. No ale tak to, že vás dali do Prahy, tak to je dobře, ne? No dali, to zní jako, kdyby mě tam někdo tlačil, že jo? No. Ono tomu tak úplně není. Není, tak jak já jsem do Prahy přišel studovat práva a ukázalo se být jako rozumnější kandidovat tady, protože tady jsou, řekněme, je tady víc vysokoškolských vzdělaných lidí, mladých voličů. Praha je hvězda. No, zlatá kvec, no. My všichni nadáváme na politiku, on je to takový jako obecná zábava taky, že jo, nedá se to brát tak úplně vážně. Ale co vy si myslíte seriózně, že je problém české politiky vůbec? Ale tak seriózně. Já to zase budu tát k těm mladým lidem, že se oni nezajímají. To je ten elementární problém, který do budoucna bude zcela zásadní. No, bude, jako co hoří teďka. No tak celkově, jaký je váš dojem, a to je jedno, jestli v komunální politice, nebo v celonárodní, jestli ve stranický, nebo v to. Co si myslíte, že je takový podle váš, nebo jeden z problémů české politiky, jako globálně? Asi absence sebereflexe, že málo kdo je schopný složit účty a říct, já jsem tady to prostě podělal, já odstupuju, já končím. Teď, když jsem sem šel, tak jsem šel do sprchy, vylezu ze sprchy a ministrně rezignovala, tak jsem byl docela překvapený. To zase značí tu velkou dynamiku v poslední době. Ale jo, že málo kdo z politiku je schopný opravdu jako předstoupit před ty lidi a říct, já jsem teda něco udělal špatně. No tak on si to většinou nemyslí. No tak jistě no, a nebo se nechce pustit samozřejmě toho místa. To si myslím, že se s mladou generací změní. Doufám. No tak ne, tam, pokud je o to místo, tak tam je ten problém s mocí, jak víte, moc, jak si lidi ochromuje, to je něco, co člověk, který ji neměl, není schopný posoudit ani poznat. Tak vy taky zatím moc jako takovou moc nemáte, že jo? No já disponuji jenom velmi malou mocí. Jo, jakou? No rozhodujeme kolektivně, takže mám jeden hlas z devíti. Tady máme, no, podívejte. Ježišmarja. Sudecká vyhlídka. Jste to nazval. No já miluji folklor. Tady člověk hned má pocit, že na té fotce něco blbě a neví co.
Prosím vás, tady píše Dominiku, mám k dispozici fotky z různých těch akcí, na kterých prokazatelně se studenty po akci kouříš marihuánu. Jsem připraven fotografie poslat do médií, i dnes aktuálně a podobně. Co mi nabídneš, abych to neudělal? No já jsem nic nenabídnul, že jo? No. Asi se nemám za co stydět úplně. A vy jste to tady sám dal, že no, jo? No jasně. Což je správný, ale jinak tohle je jedna z obvyklých zvyklostí u nás. A oni vám z toho tam některý, jak jsem si všiml, ty odpůrci, jak si... Nasklo, tohle je dobrý, tak jsme lajkovali. To je dobrá, to je ta lehniška. Jo, takže já můžu dělat vedle něj takhle tady. No, můžete si nás vyfotit s Ovčákem, no. Tak on je tam s ním rozhovor a je to docela rozumný snad. Jo. No, je to rozumnější než jeho Twitter asi, což je všechno asi než na světě. Twitter? No. Tak vy jste zdatnej v tom působení na té sociální síti, no, ale o to pak nestačí, pak musíte před lidi, nemáte s tím problém? Vůbec. Vlastně... Jo, to... Tady je. Je pravda, že mívám jistý jako záseky, to je pravda. A to vypadá, že jste v komatu dokonce. A nebo to takový ten mrk čtvrthodinový. Tohle je dobrý příspěvek. Tak ten hajzlík připlul 2014 a už bere prachy za politiku. Fuj a hamba. No ono to vypadá, jako kdybych se právě vylodil, že jo, no, že jste se vylodil v podstatě do parlamentu. Ale... Tak druhá pravda je, že ono se tady pořád, myslím si, jeden z problémů je, že ty, co nadávají, zapomínají, že oni můžou to zkusit jít do politiky taky. Tak to je samozřejmě velmi obtížné rozhodnutí pro velkou část lidí. No. Facebook přinesl to, že se každý může vyjádřit, každý názor je nejenom relevantní, nebo relevantní, každý názor je vidět. A to teda dost lidí bere velmi těžko, že neuvidí, že ty názory v té surové podobě, že jsou jako stovky, ovšem... A už to nějak jako neberu, když to mám na to sociální bublina dost filtruje, že jo, takže nevidíte ty největší zvěrstva. Teď udělali, myslím, Lidovky takovou studii a tam je vidět, že vlastně člověk, když je na Facebooku a to, že žije v takové bublině, až by to tušil a má pocit, že celý svět mu rozumí, no, relativně. Jasně. Jenže oni ty sociální bubliny jsou prospěšný. Představa, že bych měl na profilu názory Tomy a Okamory a tak dále, tak to by mě docela děsilo. No to já je vyhazuju tyhle ty. Jo, to teda takhle, tam si říkáme všichni přítel. Na Facebooku, když jsme přátelé, no tak já trvám na tom, aby přátelé byli přátelé. Teda na stránce to nejde, že jo? Tam. Právě, tam jako, tam jste otevřený, jo, všemu. No a prosím vás, co váš soukromý život, jak to poznamenává tohleto politický působení? Nemám moc času. Začal zívat teďko? Ne, já se bavím, ale... No jste udělal, mám moc času, jako... Ne. Jako, já jsem se ptal, jako soukromý život, ne, jestli máte čas. No ono to drosoblivňuje právě, no, ten soukromý život. No. Že není pokdy jako si přečíst něco, není pokdy... To já nemyslel tyhle věci, tak asi... Jo, tak jako kam míříte? Na soukromý život? Jo. No tak jako, tak teďko žijete jako student v Praze? Bydlíte sám? No, se spolubydlícíma. Jako kolik jich je? Jako... jsou tři. Tři a pohlaví? Muži. Muži. Ošklivý muži. Šli jste v bezpečí. No a když ten Welt vás takhle označil, německý významný magazín, co jste tomu říkal? Čím jste si to vysvětloval? V zásadě tím, že jsem z proevropské nebo prounijní strany, která opravdu jako Evropskou unii nikdy moc nestrašila. Byť to neznamená, že se úplně vzdáváme kritiky, to vůbec ne. Takže sáhli po někomu, kdo je z proevropské prounijní strany, což teda v Česku je jediná. A kdo je mladý a kdo dokáže nějak vhodně ty evropské témata třeba v budoucnu podat. No a oni by vás tam taky měli poslat na nějakou stáž, ne? Já radši na tu Moravu, než někam do Bruselu, upřímně. Měl byste se tam jen podívat jako politik, ne? Asi. Tak mě tam třeba nikdy pošlou, ale mě teďka spíš baví to domácí. No. To věřím, tady se taky furt něco děje. Jo, tady jo. No. Vlastně tohle je to tady dobrý, jako. Ale zase jako nemusí člověk mít na to pořád chuť, no. Ale to tady se pořád děje, no ale tak já myslel, jestli jste si řekl, zkusím to ještě letos a příští rok, a když to by nebylo na vrcholnou politiku, tak to dělat nebudu.
Jo, tak já jsem jako v soustavném odcházení v uvozovkách, že jo. Já to opravdu jako nechci dělat dlouho. Já vidím tu svoji hlavní úlohu v tom, že dostanu mladí lidi do politiky a nejenom jako ve smyslu, jako že jdou volit, ale že i kandidujou a pak se velmi rád budu poroučet. No a vy jste měl nějakou partnerku, s tou se ale rozešel, že jo? To je pravda, jsme měli vztah na dálku a moravský ženy jsou dost temperamentní a... To bylo na dálku a s Moravačkou. No a já jsem dost idiot, takže to jako se úplně... Čili tam někde myslíte, že se to pokazilo? No, tak jako tušila jsem špatný na analýze, ale myslím si, že tam někde jo. Prosím vás, že vy to takhle vezmete jednoznačně jako, že jste idiot, jako. Tak vždycky je chyba na straně muže, že jo, co si budeme povídat. Moni to. No, buďme objektivní, vy jste takovej sebemrskačský jako popelohlavář. To nejde objektivně jak kdy. Taky jsem udělal chyby. Ale to nemůžete takhle k tomu přistupovat. A co jste jako proved, nebo co? Já jsem odkašlu. Jo, to nemusíte říkat, to je vidět. Víte, proč jsem vám to řekl? Tohle je jedna z hrozných vlastností politiků, že oni všechno říkají a furt to vysvětlují a popisují pořád dokola. Si všimněte, i Sobotka, ten řekne každou věc dvakrát opětu. Zazvoně je to nutné, aby to sdělení bylo pochopitelné. Ne, to si myslí politici jenom. A oni opakují a popisují furt dokola to, tak jenom proto, že to, že si odkašlete, je vidět, to nemusíte jako hlásit. Ale vy jste chtěl něco říct, na to jste si odkašlával. Jo, k té partnerce. No. Oni se nějaký věci strašně špatně vysvětlujou. Ne, to já nemyslím nějak podrobně, nebo to. To chápu. Když jste na nějaký politický diskuzi a bavíte se tam s nějakou ženou a někdo to vyfotí a pošle to té partnerce, tak se prostě neobájíte, tak jste vinej, že jo, to jako, tam je prezumce viny jasná, že jako už tam něco děláte. No, záleží na partnerce. No, když tak... má k vám důvěru. Já měl přísný režim. Jste mě... A vy to říkáte tak spokojeně. No, tak už mi to může být jedno, že jo, ale tak... No a tak druhá věc je, jste exoticky jaksi přitažlivej, že jo. To máte pravdu, správně, no. Dobře vidíte. No. Takže to oni začnou bláznit, ještě nebláznit ty ženský? Trochu jo, že jo. Trošku. Naštěstí tam je taková ta bariéra, že on je politik, on je idiot, tak je to v pohodě. A... Ještě, že tohle ještě, jinak by to bylo hrozný. To mě, no. Je to tak. Jo, no tak zatím vás ta politika chrání před ženama, pak vás budou ženy chránit před politikou. Ale každopádně hodně štěstí, Dominiku. Díky. Dominik Feri! Tady vám David dává vás, ale po zestárnutí. To znamená, že vám bude tak 60 nebo kolik asi, tak to bude to vypadat takhle. To je nějaká kobliha, ne? Vy toho o stáří ještě moc nevíte, ale...